Bam, čaute, to je Gogo a vítejte pri Detektory lží s Jirkom, ktorý vymyslel on! Originálne video na YouTube. Neverili ste, že jednoho dňa sa to stane, čo? A je to tady. No, je pravda, že jsem trošku poplet, takže to jako, proto je to originální. Je to originální kvůli tomu, že Jirka neurobil two truths, one lie, ale two lies, one truth. Tak. Lebo se pomylil. Ale nikdo nemá také video. Vlastně má? Já. Už a já. Už aj já. Konečně všichni na to čekali, kdy ho konečně vydáš. Už je tady. Ale já jsem mal neoriginálny a pochopil jsem to správně. Teda pochopil jsem to tak, jak se to robí na YouTube a připravil jsem si dvě pravdy a jednu lež. Takže... To mě přijde, že to je hrozně jednoduchý, ale OK. Takže... A rozdíl mezi obyčajným takýmto challengeom a Jirkovým je, že tuto povíme základně iba jednu vetu, nějak jednoducho uvedeme, co se vlastně stalo a ten druhý se musí otázkami dopracovat k tomu, že či to je pravda alebo klamstvo, lebo vidí na tom druhom, či se nějak prostě prosvádí, jako detektiv. Přesně tak. Není to jenom o tom, že řeknu tři věty a teďka určí, která je pravda, jakože budu typovat. To je prostě to amatér. Jdeme, pane Kolombo. Brýle odložím, lebo si mi to v minulém videu zakázal, to jsem se vydal na úvod. No, tak jako... Já jsem se mal poker face. Ne, bylo by to úplně fér. Ale já to zatím hraju dobře, ten poker face, takže... Lebo zbytok face budem udržet kameny, len ty oči klamu. Však to aj Paťo povedal, že preto nosí brýle na verejnosti, lebo se cíti bezpečný, že ho to odreží od reality, že se cíti taky, že mu nikdo nevidí do duše. To máš Paťovi brýle? Ano, to jsou Paťové z Primarku za euro. 500 000 euro. Kupujeme v rovnakom obchode. Čo ti jebe? Na Jirkom videu začínal Jirka. Tak poďte. Tak môže začať Jirka. To dává smysl. Ano. OK, takže jo. Ukoukáš vždycky všechno, dává smysl. Všichni si myslí, že jsem se narodil v Brně, ale já se přitom narodil v Jeseníku. Ještě v Berlíně. Předtím, než jsem šel na farmu, jsem se hlásil do hotelu Paradise. Ale místo mě vybrali Leo Beránka. Svoje první peníze jsem vydělal tím, že jsem vytrhával plevel v lanovém centru. Aké to bylo lanové centrum, pán král? Lanové centrum, normálně lanový centrum. Normální lanový centrum. Nebo to je prostě to je takový to, jak máš tam, víš, jak vypadá lanový centrum? Je lanové centrum, já jsem myslel, že ta rastlina ľan, že ty si bol v centre, kde se zpracovává ľan a robí se z toho nitka. Ne, lanové centrum, to... takový to, kde adrenalinové, kde jsou ty sloupy, lidi ve výškách, okay. Lezou po lanech. Ok, já už jsem myslel, že keď si farmár, že to bude lanové centrum jako ľan. Ne, prepaš, je to po česky lanové centrum. Mně ten plevel seděl k tomu ľanu, lebo ten plevel by ho vlastně napadl. No, tohle sedělo tak, že tam byly taková kamenná cesta. Bylo to outdoorové? Ale bylo to outdoorové, byla tam taková cestička sypaná a mezi tím prorůstaly kořínky, nebo ty kořínky, tak jsem musel odtrhávat a házet do pytle. Byla koukatá ta cesta, nebo rovná? Tak ono to tak celý bylo takový, jakože ty cestičky od... Aký úhol byl na první zatačka? To si nepamětám, tak to už. Víte, dostal jsem ho. Určité klamstvo, ale nevím, na jaký bol úhol. Ďalšie boli, že si bol na farma. Mm-hmm. To si myslím, že chceš iba sa naviazať na niečo, čo si spravil a tým si to urobiť ako keby alibi. Ale hovno, do Paradise si sa nehlásil, to si nemyslím. Hlásil? Prečo by som sa nehlásil? Lež. Bych se nehlásil. Lež. Toto je lež. No dobře, tak tohle je třeba lež. Dobře, do Paradise jsem se nehlásil, bych tam dělal. Okay, ale... Ještě teďka ti zbývá ty poslední dvě a musíš říct si, co je lež a co je pravda. Takže lanové centrum a? A to druhý je, a hned ti to tady řeknu. Všichni si myslí, že jsem se narodil v Brně, ale přitom jsem z Jeseníku. Takže lanové centrum a to, že jsi se narodil v Jeseníku. Proč jsi se narodil v Jeseníku a ne v Brně, když jste tam bývali? My jsme se tam pak přestěhovali. A do kolika ti roku jste bývali v Jeseníku? To jsem byl jenom rok tam. Z Jeseníku pochází můj táta. A mamina je odkud? Mamina je z Brna a vlastně její máma, vlastně moje babička, je kousek od Hradce Králové. A mali jste rodinný dom? Z Holic. Jestli jsme měli rodinný dům? Jako z Jeseníka. Ano. Ano, vlastně měli rodinný dům. A v Brně? V Brně jsme měli byt. A ty jsi nebyl? Aha, nebyl. Nebyl jsem, že nebyl. V Brně jsme měli už pak byt, protože se přestěhoval do Černých Polí. Ale já jsem se jakoby narodil jsem se v nemocnici v Jeseníku, kde jsem potom, to byl fakt chvilka, já se tady nepamatuju, ale pak jsem bydlel pod troškám se z Brna. Story of my life. Ty jsi se tak polusmělal, že ti nechce sami to věřit. Ale přitom už jsem byl tak rozhodnutý, že to lanové centrum je pravda, ale podle mě si iba chcel mať story, jak Steve Jobs, každý začínal někdy predávaním hotdogov a jak PewDiePie. Started from the bottom, si chcel iba vyličiť svoju story. To bylo klamstvo. Lanové centrum je klamstvo. Lanové centrum je pravda. No prdel, já jsem věděl, že je pravda, potom jsem se navotal na to, že to není pravda, potom jsem že to je lež. A víš, co jsem si viděl? Na tábor. Na ten tábor, který se zmiňoval ve svém videu. To bylo poprvé, co jsem si viděl nějaký peníze a bylo to, protože to v tom lanovém centru dělal jeden z vedoucích a tak mi nabídl, že když jsme neměli peníze na tábor, že se na něm jdu vydělat. A ty jsi išel s tím do komory a potom ti dal? Ne, a já jsem s tím išel do lanového centra a tam jsem... Ne, a já jsem s tím išel do lanového centra a potom tak prhal kytičky.
Dobre, takže som uspel. To mi to úplne vieš, prečo som sa, chytil? Mega, no. Lebo som ti hrozne nechcel veriť. Nechcel som dať na svoj inštinkt, lebo som vedel, že si špina a úplne sa pretváraš. Ale ty si nebol špina, ja som najprv dobre hádal. Vidíš, takový ja som? Ja ti proste hovorím. Áno, si špina. Ja ti proste hovorím. Myslel som, že sme kamarádi. Ale si klamáš. Čo ty budeš vedieť, že som z Brna. Niečo sa tam narodil! Mám dobrú story, povedal na tie Jeseníky, neviem, na prvom je. Ale táta je z Jeseníku, táta sa rodil v Jeseníkach. Chápeš, že som musel... Tátové semeníky sú z Jeseníka! Neviem, napadol ma taký rým, som to musel povedať. To som zvedal, co máš tie s kočkama. Rýchlo odbočil. S mačkama. Na základnej som ukradol z bufetu lízatko. Na gimpli prezývali moje uši sirény. Na strednej škole kvôli mne pridali nové pravidlo do školského poriadku. OK, takže hned mi zajímá, jaký pravidlo to bylo, že sa nesmí natáčať na mence pivo, nebo co to bolo? Bolo to kvôli tomu, že som natočil jednu profesorku a táto potom našla na YouTube, sama od seba proste browzovala YouTube, videla sa tam. To bolo speciál. No nie, to bolo v pohode, to sa vyriešilo. Ale to bolo ešte potom. Práve preto, že už som to raz spravil a potom, keď som to spravil, tak potom už na druhýkrát pridali do školského poriadku zákaz natáčania v rámci školského areálu. To je to pravidlo teda, zákaz natáčania. Áno. A to bolo na strednej. To bolo na strednej. Potom bol gymnázium a potom bola základná. Na základnej som ukradol výzadku. Na gymnáziu prezývali moje uši sirény. Sirény, poď sirény. Pretože vždycky, keď som došiel zo zimy dnu, sa mi roztopil ľad a mal som úplne červené radiant uši. No dobré, ale... Sirény. Lebo akože húkali, jak policajné sirény, boli červené, blu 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 blu, vieš takto. To tomu nevěřím, že by niekto říkal už sirény, to nie. Počkej. Lízátko, vy ste měli to zúdialo z bufetu na základce? Co tam, prodávali tam párek rohlíku v bufetu? Na základke, ja som chodil na základku iba 4 roky, to už bolo fakt dávno. No, lebo ja to je jedno, ale prodávali tam párek rohlíku? Mali tam nasekané bagety, mali 4 druhy, to si pamätám, lebo na tie som chodil. Mali aj párek rohlíku. A ty máš dve pravdy a jednu lež. A vlastne, vieš ako... Kámo, voda tá lež, pozor, tá lež bude to lízátko nakonec, pretože je úplne akoby takový to, co bys každému věřil a vlastne i pro minu, takový to, jo, tak to je to lízátko, ale ve finále, to bude lež, ale, no povedz, co chcel říct, že to? Ne, že povedz, kľudne to uzavrime, či chceš ešte vyzvedať? Tak vyzvedaj, skýtaj sa ma, táto hra je detektívna, môžem skýtať. Dobre, oni zavedli nové pravidlo, potom, co natočil učiteľku. Áno. A to, ona je natočená ve tým videu, co máš na YouTube? Nebo to bolo dřív? Nebo... Aj v tom, ale toto bolo ešte potom. Potom kvôli tomu, lebo ja som natočal ešte raz a to bol random vlog. Hm. A ten som musel vymazať a kvôli tomu aj urobili do školského poriadku. Jo, takže to bolo v random vlogu, kde ona sa videla. Takže objevala tu random vlog a tam sa videla. Tomu sa dá uveriť. To sa asi stane. Lízátko a sirény, to sirény, mne nesedí to sirény, to slovo. Prostě já nebyl bych všem říkal sirény. OK, myslím si, že to lízátko je lež, protože jsi nevěděl, že jsi tam prodávali pár rohlíků, protože prostě je to takový jako lízátko, vážně, to si tady připravíš jako lež do, nebo jako to řekneš jako pravdu o sobě do takového videa. Tak já jsem tě nepovedal celou story. Ono to bylo tak, že já jsem ukradl lízátko, prostě protože mi naši nedávali peníze na 10. Mě dávali vždycky iba nabalenou 10. krabičke, lebo moja mama ma vychovala, že musím žiť zdravo, takže vždycky mi pripravila rohlík, nasekala papriku, proste blbosti, ale nikdy mi nedala vreckové, mne nedali vreckové, ja som si musel zarobiť a to bolo až keď som bol starší. A to bola tá pobožná škola? Áno, na mojej kresťanskej škole, no. A takže som zobral to lízatko. A potom vlastne mi to prišlo, ja som bol dobre vychovaný, takže potom svedomie mi nedalo a ja som sa priznal doma a mne naši dali peniaze, aby som to išiel vrátiť do bufetu, pretože mi to sa hanbili za mňa proste, že som to spravil. Takže ty si pak prišiel, dal si peniaze zpátky a to bolo riešenie. No, on povedal, že OK, ale že už sa to nestane. Však poznáš, čo bude hovoriť decku malému, čo ukradne lízatko. Ale je to lež, kámo. No to je. Ale dobrý vtipek si si myslel. Ty kráso. Normálne, myslíš, ti to začal vieřiť. Myslíš, aby som sa niekedy priznal? Nepriznal, jasne, že ne. No však to, niečo jasne, že ne. Jasne, že ne, by ses nepriznával k niečomu. Do teďka bys to měl vzpomínat, tak bys to musel. No, jasné. A ani teď by se s tomu nepřiznal. Super, takže tam to dvě byly pravda, takže sirény, fakt. Ano, sirény, už tam mi začalo červené, když je teplo. Hej, sirény. OK. A hlavně já jsem mal ještě vtedy menší hlavu, mě odtedy narastla hlava, jak jsem dospíval. Čiže já jsem mal velké uši a menší hlavu, čiže to bylo ještě víc opticky velké na té moje hlave, ale oni byly celé červené, z tej zimy to vyzalo hrozně. Volím sirény. Stejně nesedí to sirény. Tak slovenské slovo, ty si Čechák. Rada na Jirkovi. Takže teďka moje, jo, příběhy. No nemoc herec na mě, on se v tom vyžívá, to proto ti tak jde, lebo ty se v tom úplně vyžíváš. Můj dědeček založil jedno z prvních kin v Brně. Nikdy jsem nebyl u moře, nikdy jsem neližoval. Prečo si nikdy neližoval? No,
Nešli jste nikdy na lyžiarsky? Vaši s vámi nechceli lyžovat? Protože rodiče nikdy nelyžovali? Asi ne, nevím. Asi ne. Nevím, jestli máma někdy lyžovala, nebo táta, nikdy jsem je neviděl. A jsme byli... Nikdy neviděl svých rodičů? Lyžovat. My jsme byli 4 děti, vlastně nebo jsme pořád. A když máš 4 děti, tak to stojí dost peněz, abys vyjel na 4 lyžařský kurz. Proto, když jdeš na hory, tak nemůžeš říct, že pojede jenom ségra a tam ještě jedno dítě na hory, to nejde. A 3 komu dáš vídat, my jsme takový jakože 6, 12 a 2 roky od sebe, takže jsem prostě nikdy nebyl na horách. No. Dědo. Ano. Můj děda založil jedno z prvních kin v Brně. A tvoj děda je nějaký filmar, alebo proč se tomu zavadilo? Ano. Můj děda byl dlouhý roky kameraman. Král Productions? Ne. Můj děda se jmenuje Řihák. Jmenuje se Král, jmenuje se Řihák. A je to kameraman. Není to trošku známé, no? V české filmografii? No, znají ho lidi. Má hodně fotek i zvěrák. Já ne, to je zvěřák. Jo, zvěrák, myslíš. Je tam že! Zvěrák, ale má hodně fotek, znají ho. Jako z filmové branže ho lidi znají, protože má hodně fotek i s celebritama, má je doma, vždycky se má klubí na Vánoce. S jakými celebritami například? S jakými? No třeba má s Karlem Gottem, nebo se zvěrákem má. A má je někoho zahraničného, alebo iba čisto československé? Nevybavuju si, že měl nějaký zahraničního, myslím, že má jenom český, anebo slovenský. Ale jako nejvíce vždycky chubí s Karlem, a hlavně se chubí i s prezidentama, protože babička má ráda Václava Klause. Takže to mají vystavený, mají to na takové, nebo děda to má na takové zdi u babičky nebo s babičkou. A vlastně všichni tady ty lidi z toho filmové branže, takže k němu znají, nebo jako má s nima fotku. Nebo on říká, že se znají, ale víš, jak to je. No, a nikdy jsem nebyl u moře. Tak to víme, že je lež, takže to si můžeme rovno... Proč? Protože viděl jsem tvoj vlog z Barcelony, jak koukám tvoje videa někdy. Ale já jsem to bral tak, že to jako u moře myslím... Dobře, to jsem špatně specifikoval v tom případě. Já jsem myslel u moře jako na dovolené, že bych prostě se fakt sebral s rodičema a jeli by se prostě k moři na dovolené. My jsme se rozprávali, že ti chýba, že už si dlouho nebyl pri mori a že by si šel s frajerkou k moru. Že jsme jako leželi jenom tak a jo. OK, tak jo, tak jo. Ještě se mi chcete něco spýtat, či? OK, takže... To je super, je to mega baví tohle. Už teba to je ťažšie, lebo dve jsou klamstva a jedna. Je to ťažšie, je to ťažšie. Pravda je, že si nikdy nebol lyžovať. Hezky pěkně. Dobře ty. Ta sadla. Ty dával, dobře. Uf. A to jsi říkal přitom, že to není pravda na začátku. Proč jsi to rozmyslel? Úplně na začátku říkal, tak to není pravda. Oba, já jsem to vtedy myslel tak, jak to myslím teraz, len jsem povedal blbost, lebo jsem si to obrátil v hlavě, chápeš? Já jsem ho neodržel. Jednou jsem byl na snowboardu, ale lyžovat jsem nebyl. Chodil jsem na bojové umění, chodil jsem na klavír a chodil jsem hrávat paintball. Kde jsou pravda? OK, ty umíš na klavír? No moc ne. Ještě jsi hrál nějaký nejvlíbený nástroj? Hrál jsem aj na flautu, aj na bici. To si pleteš, to hrál ten tvůj kamarád. Božliš i v tomhle, nemusíš lhát, že jsi hrál na bicí. Čo? A ty jsi hrál na bicí? Kecáš. Nevěřím, že jsi hrál na bicí, jako bicí. Lidi, když někdo hraje na bicí, ať už je jako je starý, tak ty bicí zůstanou. To je drahá věc jako prase. To není, že vemeš bicí a říkáš, tak no, mi je 17, můžeš... už ani nehraju, tak je predám. Ale ty můžeš hrát na bicí, ale nemusíš mít doma. My jsme nemali peníze na to, že koupit bicí domů. Já jsem chodil na kružok na bicí. Já jsem chodil na kružok. Měl doma? Ne, ani klavír jsem nemal doma. Já jsem chodil na kružok na klavír. A ani bojové umění jsem nemal doma. Já jsem chodil na kružok bojové umění. Všetko byly kružky toto, všetko. Pletnu si mal doma, či si tiež požičal. Pletnu som mal doma, to predávali v tej ponožke. Požičáš mi flétnu? Učitel, jasne. Ja som cvičil na pišťalke s jednou dierkou. Som si na ňu priletul až tvorku a prilepil som si ďalšie dierky. OK, fakt? Dobrý. Keď chcete ušetriť? Okay. Židák tips. Že si chodil na bojové umění. Na jaký bojové umění si chodil? Na jaký dom. Ne. Tak, že na aikido, ok, to ani nevím co je. No, Aikido, nepoznáš aikido? Ne. Nepoznáš aikido. Mně přijde, že to pokaždý slovíš jinak o mně. To je ta polevka Hokkaido. Ano, okay. Aikido, Hokkaido, Aikido, Hokkaido. Aikido, Hokkaido, Hokkaido, ne. Hokkaido. Chodil som na Aikido, ale nebol som v tom nejak moc extra dobrý, proste. Ja, keď som bol úplne najmenší a chodil som tam, tak som tam sa žeraj pozeral na lampy. Že som normálne, som ostatní cvičili, ja som stál a kúkal som na lampy. Okay. Normálne na stropové, tie veľké neonové. Co bol to tretí, co zdelal ešte? Chodil som na bojové umenie, chodil som na klavír a chodil som na paintball. Na paintball, tak jo. Sme zabudli, ja som sa zamotal. Okay. No, tak paintball. To zase není úplně tak neuvěřitelný. To ti bylo kolik, když chodil na paintball? 15.
A s kamarády nebo sám? S kamarádmi, aj otcom, aj on. A jako to bereš jako sport, nebo že jsi jako byl dvakrát na paintball, tak už tomu říkáš, že jsi chodil na paintball? Nebyl jsem dvakrát, ale chodili cez víkendy jsme chodívali prostě. To už se dá uvěřit. A s otcom aj kolegami. Chodili jsme najčastejšie na opustenou nemocnicu v Bratislave a chodívali jsme, jak se jde do Rusoviec, na MS. Také štrkové kamenné kopce. To je jedno, okej. Okay, a mal som aj svoju paintballku, pozor na to. Uh-huh. Ktorú som potom predal, lebo som s tým prestal. Lebo potom sa naša skupina rozpadla. Tohle je pravda. Tohle je určite pravda. Ty máš dvě pravdy, je tu lež. Uh-huh. Že tohle je určite pravda. Tohle je lež. Cože? Dajom som! Ne. Fakt? Ne, ja som hral Airsoft. Kámo! Aaaaaa! Spravil som ti to, čo si ty spravil. Ale pozor. Mal jsem i svou paintballku. Já jsem nejdřív si myslel, že to je lež, protože na to zapomněl. A myslel si, že řekl bicí a přitom řekl tohle. A ty jsi chodil na bicí? A já na bicí jsem chodil s tím klavírem. Fakt? No. A neměl jsi doma bicí? Ne, ani klavír, ani bicí jsem nemal doma. Bicí jsi taky neměl doma? No. Ježiš, tohle je geniální hra, pro boha, jak to mohl hrát nekonečně. Já jsem chodil na klavír, ale nikdy jsem se na něj nenaučil hrát, protože já jsem byl hrozně ukecaný a byl jsem lenivý a nechcel jsem mi cvičit, mě to nebavilo. To je super. Tak jsem se s učitelkou rozprával a žrali jsme spolu tresku. A vždycky jsme iba chvilku hrali, ale já jsem s ňou hlavně kecal. A žrali jsme tresku, lebo my jsme doma nemávali furt tresku a mě to vždycky nějak moc chutilo. A dál bych si tě tresku. Já ti doteraz nevěřím, že jsi mali prebrat. Jak jsi dokázali dospělí? No prostě. Oni se nechali. Jasně, z začátku se nechali, chtěli vědět, co to bude, jako co z toho bude z toho tábora. A potom hlavně zjistili, že nás to jako spíš štvalo, než bavilo. Protože prostě oni. A co bude na jídlo dneska? A my. No ty ani nevím, vařit. Kuchařka tam spoutaná. A my hledáme konzervy, znovu, že jedny konzervy, druhý konzervy, třetí konzervy, teďka, aby se z toho najednou lidí z konzervy. To byl cool tábor. Když vás nechali toto spravit, to byl cool tábor. A pak nám utekli a jako udělali převrat, to bylo tak, že oni utekli jakože. A tam jim nějaký děcka donesli věci a oni nás vyhnali potom z toho tábora a my jsme se pak dva dny schovávali v lesích, báli jsme se přijít do tábora. A pak nás přivedli, to potom oni pro nás vyběhli ven z tábora, poutali nás a přivedli nás do tábora. To je tak super story, že tomu nechce věřit. Fakt, ano, my jsme byli nahý, my jsme mali malou občanskou vojnu! My jsme byli oblečeni, spoutaní a aby se z toho dostal, tak se musel vyslít. Tak je to taky kroužkovej, je to taky kroužkový spoutání. Hej, to poznám, ty to vědět se celé oblečeně. A ty se musíš vyslít, aby se z toho dostal. Když se vyslíš, takže my jsme se vyslíkli a přes tábor jsme utíkali. No, že jsi drželi kyníky! A tohle je třeba věc, kterou brácho nevěděl, takže to je super hra to zahrát i doma. My jsme to hrozně, úplně mě to bavilo, teďka. Zahrajte si to i doma. Zadarmo. Detektiv. O týždeň začneme prodávat krabicovou verziu za 24,99. S vymyšlenými příběhmi pro ty z vás, kteří si nevědí, vymyslet vlastní. Všetci kupujte, čo nemajú vlastnú fantáziu. www.detektiv vymyslené príbehy jirka.gogo.sk.cz. O čože si niekto kúpi doménu teraz? Nie, to nejde kúpiť. Už je, to, že existuje. .sk.cz, to nejde kúpiť. To je špeciálne. Prvá československá doména. Áno. Lebo bude znova československá, vy neviete? Ty by som sa mi sk.cz, aby som ho tu doménu založil. Si chceme to predávať. Prišiel tam naše fotky a... Budem predávať krabicovú verziu, krabica. Ale bude prázdna tá krabica, iba autorské práva na to, detektor, že to môžu hrať. Na autorské práva, že môžete to hrať. A tam ty vymýšľané príbehy. A potom ešte si tu priplácať. Ty opravdu tak tupý a nevieš si myslieť svoj detektívny príbeh, svoj falešný príbeh? Tu máš jeden náš. Logo. 5 eur za jeden, 5 eur za jeden. A to je taková ta věta, že keď som bol malý, chodil som na paintball. A všetci, že však to bolo v Gogovom videu. Ne, ale. Ale ja som chodil na paintball, aj dobrý som v tom bol. Tak si myslím asi príbeh. Dobre. OK ľudia, ak sa vám nejako páčilo a chcete viac detektorov lži tohto originálneho konceptu, ktorý vymyslel Jirka, áno. Hoďte like a urobíme pokračovanie, keď ja dojdem za ním do Prahy, môže byť 3-4. A vidíme sa na budúce. Majte sa. Čaute. Proč moje nefungovalo? Až to tvoje. Až majitelové. Pána domů.